Dobrý večer, vítám vás. Děkuji vám moc krát, děkuji vám. Dnes večer začneme velmi důležitou věcí, rodiště všech našich slavných projektů. A zatímco Richard šel koupit auto, které upravíme, já jsem zkoumal závažnost tohoto problému. Když je někomu 10. Tohle jsou pro něj jen rozmazané hieroglyfy. A stejně špatné to bylo s Fordem Focus. Ježišmarja, vole. To jsou nervy, ty pičo. Než jsem se stačil seznámit s Citroenem, ale krucinál, přijel Richard s autem, které koupil. Fiat Multipla. A abychom se rozhodli, co s tím, šli jsme do náladovny. Večer už bylo naše auto skoro hotové. A s těmito slovy zpět do studia. Víte, jde o to, chci se ještě na něco zeptat. Co bys udělal, když jsme u starých lidí? Co bys udělal, když víš, že tvoje matka nebo otec už jsou nařízení opravdu moc staří? To je dobrá otázka. Začal bych kopat hrob. A proto je naše auto tak významné. A ještě ho uvidíme při testu na silnici. Ty palosky. Hele, mám pocit, že se tě musím na pár věcí zeptat. Tak zaprvé tohle. Ano, čikim riky v dámke. Jo, pod brzdový pedál jsem namontoval tohleto, abys věděl, na který pedál šlapeš. Pak jsme otestovali můj nový tachometr. Zrychluju na 250. Jen jsem tady, nezastavuje. Je pryč. Cože? Kocour. Ne. Je mrtvý. Druhý den ráno jsme vyjeli z Christchurche spokojení s tím, jak se nám to povedlo. Moment, když pojedeme tudy, tak to pak musíme po dálnici. Ano, já vím. A tam můžeme vyzkoušet ještě jedno zařízení, co jsem namontoval. A teď sleduj, co se stane. A to je mazaný, dobrý. Ale když přehlídnu značku, tak můžu klidně přehlídnout i tohle. Ale jo, klidně jeď dál. A to bude jako... Pořád jeď. Tak, vidíš to? Ty idiote! Co je? Je to zničený! Jenomže, jak rychlý je F-Type na naší dráze, takže ho musíme svěřit našemu ochočenému závodníkovi. Někdo říká... Ano, čikim riky v dámke! A že... Papali, suky! My víme jen, že se jmenuje Styk. A vyrazil. Nezakouřilo se, to se divím, ale hodně nahlas, což se nediví. První zatáčka, gumy Pirelli hodně kvičí, ale on to krásně zvládá. Velmi čistě. Dnes je krásně, sucho, ta písnička Carpenters se tomu skvěle hodí. Chicago velice klidně, uvidíme, jestli aspoň v Hammerheadu trochu hodí zadkem. Druhá část,
Ne, zatím nic. Znovu neuvěřitelně čistě. A teď může tu užvanou, přeplňovanou bestii rozdivočit. Je tu follow through. Vzal to těsně po okraji, ale ani jedno ze Stigových srdcí nezvýšilo puls. Před poslední zatáčce tvrdě na příplatkové karbon keramické brzdy Gambon a je v cíli. Tak jo. Za kolik to měl? 21,6, stejně rychle jako Audi R8 V10 a Cayman GTS. Co to děláš? Mlčím. Co? Mlčím. To jako... Ukazuju ti, jaké to je se mnou spát. O kurva! Kurva píče, kurva dát, já už na to můžu stát. Kurva píče, kurva dát, já už na to můžu stát.